Jelikož je tohle nový herní kanál, tak nezapomeň dát dole odběr, potom si dej zvoneček, aby ti neuteklo žádný další nový videjko. 3, 2, 1, break it down. Takže čus lidi, já vás zdravím u dalšího videjka. Dneska tady máme face to face, je tady se mnou Double, Faster, Mori, Kelvin, Botman, Mori, Cuky, no, to je všechno. Dlouho nebudem rád, tak nazdar makreli. Hey, no, jdeme na to, pánové. Chcete říct, jak se jmenuje tady to auto? Ty pičo. Okay. No, dobrý. Tak prostě. Tohle je dobrý, pomalu Stakesy, uklidni to. Uklidni to, Stakesy. Pomalu, Stakesy. Tak ty seš kokot, Mori. Pokud tak to je hrozná mapa už ze začátku. Paso, uhni. Ty vole. Počkej, my musíme na druhou stranu teď tím autem. Tu krošku toč to. Já to ucpal. Dotoč to. Paso, uhni, bo chytnu rapla. To nejde skočit? Už tam budu. Se ani nehejbeš. Kamo, co vám je? Proč to nešlo skočit? Já nevím, Faster, ty javkuje. Ne. Kámo mě to hodí horší auto, než máte vy, prostě to je neférový, volám mámě. Zavolej, zeptej se. Pásil, co to bylo za skok? Já jsem doufal, že tě to schodí, Kelvine, vole. Neskořil jsem, dobře to dopadlo. Ani to s tebou nehlo, ale. Ne, já jsem tam stál, jak jsem mohl. Kámo, tak ty jsi debil, ne? Ne, dobrý auto, coky ještě, to je ještě dobrý. To je hrozně dobrý auto, hoku. Ještě k tomu, když prší, Davele, neser. Ani to se mnou nehlo. Je se mnou docela jo. Kámo, tak a dost vole. A dost. Tak ty si dolétal, Botmane. Kámo, tohle je fakt hrozný auto, ale. Ale proč s deštěm přichází? Au! Faster, tak ty seš taky pičále. Tak bacha, teď vás všechny přeskočím. Mori pšem, ano, já jsem je přeskočil, fakt že jo. Ne, Botmane tady, ty vole, docela ďábel. Ne, Faster. Jo! Volná cesta, Pokud tak ty se stalo tolik věcí. To já jsem MVP, ale oni mě zbijou teď za to. Já ti pomůžu. Pičo. Dobrý, Cuky, nechceš další auto, nechceš. Tam je formulka, no, taky tě sliknu do náha. Na dešti, vole. No, teď tě sliknu do náha, aspoň. Já mám tu sílu. Paká! Jo, ono to je někde schválně blbě. Kámo, co to je za auto? Jo, proč? Protože já už tady trpím, vole, do... Já taky trpím, vole. Septal, ty píčo! Já už bych to rád projel, ty vole, kdo to je? Tak se směš. Tak je zábava. Tak to jsem v píči. Poku, ale tady je explozí. Kámo, taky zabil, ty debile, ale. Hoši, nedělal tuhle mapu ten Michael? Ten Bay, nebo jak se jmenuje? Kámo, proč by asi Mori mu padala hlava, vole? Mori nikdy žádnou neměl. Mori mu asi padala hlava, vy jste fakt nemožný. Jo, Mori nikdy žádnou to, vole, hlavu neměl. Jak to funguje, jo. To auto, prosím tak tebe. Tak pojď, ty se mě. Ale uráží, ty vole, vidíš to? Je to tak, ano. Čekaj, správně. Právě, to je stále, Mori, furt to samý. Protože jsi prostě čurák, ano. Jdu ti pomoct, Mori, uni! Dobrý Fastio, dobrá práce. Co děláš? S tím kovošrotem, vole. Jak tě prostě přejel, vole. Ne, Davele! Ochu, tak co jsem s tebou provedl? Co jsem s tebou provedl, Davele? Ty špíči, mám natrénováno, ty ne. Au! Ochu, tak teď ta mapa je nejhorší. Na ní nejde brzy. Se na to. Jo. Teď jsme s Real Geekem spustili prodej těchto vaků a těchto brýlí. Je to normálně taková sadička na pláž, vemeš brýle, vemeš věci do vaku, no a jdeš na pláž, takže běž dolů, koukni se do popisku, na Real Geeku všechno najdeš. Jedu! Letím! Ty pičo, kam letíš? Co děláš? Ty seš pičus! Ty Mori, tady na mě čeká, ne! Kámo, já jsem úplně viděl, jak tam bičkáváš, ty píčo. Já jsem seknul, abych se neviděl, co mám dělat. Děpil, mám no. Problém. Kámo! Přistávání. Ty vole, co ty děláte, ten Kelvin? No na tebe nečekám. No to doufám, vole. Já pojedu za tebou, Kelvine. Tak jsem asi piči, tak nejsem. Kelvine, otoč to, dělej. Kámo, tohle bude prdě. No tak teď to bude bolet. Ono nejde ani celovat, ale víš, já jsem tam staklej. Dobře, Kelvine. Dobře, Kelvine. Jeď, Kelvine, přede mnou, dělej. Jeď, Kelvine. Au, tak dávám přijde ze zadu prostě. Ty jsi fakt kunda, vole. Já mám druhý auto, vole, a vy mě šikanujete furt. Dík za pomoc, dík. Kámo. Mě to nejde, já mám nějaký špatný kolečka, čum na to, ale. Oni, au, ty pičo. Já jsem tady zaparkoval, počkejte, kluci.
Kurva, Kelvine. Ty piči. Ne. Kurva. Aha. Já jsem to nenechal. Ty pičo, ochu. Tak teď se stalo úplně všechno špatně. Jste v nouzi. Ty prostě jezdí motorkáři, ty vole, a já mám furt formuly. Pásťo ne, Pásťo ne. Ne, ne, počkej, Mori. Pásťo jo. Pásťo jo. Jako dobře jsem to zabil. Já celou dobu jezdím za někým schovaný, chápeš? Jenom abych si zahrál aspoň trošku, vole, jenomže prostě ta formule je úplně k hovnu. Dejte protože mě schodí tahle motorka, vole! Kámo, formule! To já nebyl. Pičo. Kámo, ten jde ještě pěkně k hovnu. Je, no, je to tak. Čum, kámo, mě schodí prostě i tej ta tříkolka zasraná. A nebo Honza, ty prostě na mě čeká celou dobu, vole. Prosím, prosím bože! Co to dělá ta motorka, kurva? Kámo, to začal rotovat, ty vole. To jsem si řekl. Tady někdo leží. To ho přejel. Kámo, tady jich morčko. Tak to teda já jsem ti jenom lehce přejel. Kámo, sorry, ale to prostě neubrzdím, ještě mi to stojí. No já za to nemůžu, že jo, když tam stál Fascia přede mnou, vole. Ne, já ne. To nevyčítá, ať to nemám jakoby oznamu. A slipstream, Kelvine, ty dostaneš. Aha. Já jsem se otočil a tam byl nikdo, neprojel. Taky spadnul sám. Nemohl spadnout, já jsem to nedal. On spadnul sám. Kamo! Já jsem se ho nedal. Taky nice, finally mám aspoň jedno auto, který může jo? Někoho schodit. Tak já mám tyhle auto, co určitě někoho. A ty jsi tam na mě čekal předtím, vidíš? Honzo! Proč brzdíš si píčo? Kam stojím, ty debile? Já chtěl sundat Mori a on zabrzdil. Ne, kámo, loading 4 dny mám. Let's go. 4 dny, jo? Konečně, vole. Musel jsem si na tobě vylejt zlost. To si nemohl vzít, ne? No tak to si nemohl, hochu. A Kelvine. God gamer. Já jsem kvůli tebe respawnul, aby si neřekl. Kámo, co se mi zase stalo? Čum na to. Je to prostě v piči, já to ty. Au, co děláš? Přestaň na mě útočit. Přestaň ti říkám. Kámo, to jsi rapla. Já chytnu rapla, vole, Honzo. Kámo, co to bylo? To bylo taký poprý. Au. Au, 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 au. Uhni mi ty. Pozor, já jedu ty vole. Na to, do zoo. Teda do zoo. Tak, musel jsem si kopnout. Do zoo, no, do zoo. Kámo, proč máte všichni Porsche Carrera GT 8911? Ty pičo, co je? Co je, Honzo? Honzo! Tak já letím do piči. Potřebuji pomoc. Je, já jsem nestihl zahnout, kámo. Co je, uklidni se. Já vůbec nevím. Čum, co se mi děje, ale. Já potřebuji zase kadit. Kámo, zase? Kámo, a dost, normálně to není normální, co se mi děje dneska. Dobrý, vole, tady to není normální. Ty pičo, já jsem, what? Teď jsem do tebe co jenom cuknul. Teď jsem toho ku nepochápal. Cuknul. A dost, uklidni se. Cuknul, jo? Tak ty jsi fakt kunda. Ty bídáku. Bídáky, žádné slitování. Co se teď děje? Aha. Tady drží. Počkej, Mori, aha. Počkej, to jsem přepisku možná. Nic, já to jdu dolítnout, ty vole, na tajněčku, já na to peču. Ty vole, pojďte se toho vůbec nebojí. No jo. Já jsem musel, vole, už bokem, bo už jsem měl nervy na vás, vole. To máš stíhačku, ne, ty vole, kam si až odjel? Já nevím. Jeď! Já nabírám speed, že jo? Tak ty seš fakt kokot, ty vole. Jo. Ale ty jsi, kámo, já je můžu prostě, já ty týpky, kámo, můžu z... Jo, vole. Davele, ty seš normálně postiženej. Ty pičo, tak to ne. Kámo, já ti říkám, že Davele jenom je postiženej. Já jsem vás mohl dva schodit a prostě Davele mi zajebe do prdele. Děláš a jaký to bylo? No, bolelo to. Já už chci. Já vyjebu s tebou brzo, vole. Co? A prej, že to je špatný auto, ta formule. Kámo, tohle se ale nestalo, chápeš? Kámo, já jsem normálně týraný, ale sám sebou dneska. Kámo! To není normální, vole. Mat? Nech mě. To pičo! Ty pičo, ne! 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 Pičo! Kdo se letí ze scény? Pomoc, prosím! Prosím! Dík. Kde co to je? Kámo, ale mě schodí úplně všechno, vole, na tom dešti. Já jsem úplně z toho mimo. Jsi chtěl pomoct? Hele, Batman! Kámo, kámo. Aj, Batman! Ty vole, nepodařilo se. Nemáš sílu. Stopka, vole, skurvená. U ty tebe pustím, ty se zvyhnul stopce, jsi exkluzivita. Jo! Aj, Fascio. Čau. Tak čau, Fascio. Tak čau. Ty pičo, no. Ne, teprve tu motorku. Kamo, div se, když jste mi, vole, půl hodiny nechali na tý, vole. Dík, já to odsouvám, ne, ty vole, hele. A jedu. Ty vole, pěkně, viď?
Ty pičo, ubrzil jsem. Nevím jak, ale taky žiju. Ty pičo, tamhle ten mě určitě schodí. Nech mě, botmene. Dobrý, to je botmen. Dobře, Davele. Jedu. Kurva, já o nějakou... Kámo, já ti říkám, že tam byla rozsekaná formule, já jsem o ní vyskočil do prdele zas. Se prostě děje mě. Kdo se tam slíká, vole, na cestě, prostě? Kámo, dobře jsem si zastavil, ne, Mori? Moje nervy! Mám titánový, titafrantonový, ty pičo, dobře, Mori? Tak jo, tak pokračuj. Ne! Ještě jak hodil ten boost, ale takový mírnej. Dejte se vysmradí. Co jsi dostal, Jelvine? Ukážeš péro. A neříkej tvojí mámu, prosím. To. Mojí mámu. Dobrý, tak v pořádku. Taky loudil dobu, no. Ty pičo, no, tak to jsem v piči a hraju Mario Karty tady, ty vole, proti Tyrannosaurum. Aj. To nezatáčí ta motorka. Mohl bych jako doloudit ještě. Kámo, že jsem schodil dva borce. Ještě ne, schodil. Borču jsem převalil. Borce ne. Schodě. Buď nemůžu lepší. Nemůžu na motorce, neschodím. Mám tě na full target. Jo, ta motorka je ale docela silná, jsem zjistil, vole, Kelvin, ne? No. Už špatná není, no. To byl hrozný skem, Davču. Kámo, mě to nebustí, bo jsem... Já se teď schovám, jo, jenom. Tak. Ahoj, Mori. Ty seš píča, opravdu, ty vole, čum, co se mi stalo. No, opravdická, jako. Chápeš, že to není jako fake. Ne, pojďme, ne, já tam dolítu, čum. Pochu, sleduj, salto, bum. Ne, Mori, ne, vole, to nemůžeš po tom, co jsem přežil, ty pičo. Kámo, tohle ale se nedělá, vole. Tak no, vole, skoro, no, hele, faster, ty pičo, ale chápeš, že vy už to máte po druhý, já jsem na tom poprvý. To si myslím, že nejsem vůbec pozadu, kluci. Já si myslím, že dnešní face to face docela za... Mori, ne, vole, jak tam čekal zase ten kurděj. No tak to ne, ty debil, ne, vole, no tak to ani za piču. No to nedáš ne, už, vole. Kurva, jak šel ne, po mně, Honzo, vole. Říkám ti, že se to nedělá, Honzo, ne? Ale já jsem ty vyskazoval všechny, jak já se nejel jenom tebe. Honzo, ale... A ty jsi nasral, jak jsi začal mluvit. Ne, Honzo, takhle ne, vole. Au, kámo. Kámo, to je bala stopka. Ano, je prostě moje bestopka. Vole, já si to jdu zkrátit tady, já to prcám tady svým Batmobilem. Já tě jebu za chvíli! Já to udělám zas takhle, finta. Aha, kde se tady vzal, vole? Kámo, já jsem to přelít, to mi ani neříkej, že jsem měl takovou sílu. Ale jsi měl toto? No, paráda. Batmanský, tak to má silní. Jo, všim jsem si, ale dobrý. Tebou ty odjedem, mě na píču. Chtěl jsem zase přežil vás. Bacha, jdu na ně, nemějte strach, nemějte, já nevím. Uněte, jedu. Vole. Sorry, Fasio. Kurva. Co děláš, Kelvine, dík. Čau, boď, ty pičo. Odhodili jsme ho, ale. Jo, šel do prdele. Kámo, už ne, vole, jděte do prdele, Boba! Kámo, prej, Boba, zase jediný, kdo letí dolů, jsem já, vole! Drž píču, vole! Opravdicky už! To bylo opravdicky. Oči, teď už jako opravdicky, jako. Debílci. Čum, faster, Boba, zase poletím já! Ne, co to je, píču, že jo? Sráči! Kámo, to jsem nezažil, ale to se, kámo... Letej. Já nevím, ty píču. Pod sem, vole, staneš bídu. Prdele, vole. Není problém, tak já přijdu. Jsem za tebou. Nejseš, ne, ty vole. Jo, dobrý. Kurva! Kámo, ale já už nevím, já se spawnu a přijde. Botman, opravdicky mě nabré, ne? Dobře, Kelvine, dobrý. Botman už dojel. Botman už v cíli. Ne, já nejdu do cíle. Kámo, vy už jste jako v cíli? Já jsem na pátém checkpointu, ty pičo. Ještě nejsem v cíli. Kámo, já tě nesnáším. Jo, ty mě. Jo, já nesnáším tebe, proč si vůbec na mě otvíráš hubu? Já nevím, já myslím, že si můžu otvírat do chci. Zase jediný, kdo spadnul z toho jsem byl já, ne? Ne, Jonda, spadli všichni. Dobrý, aspoň že tak, vole, už jsem chtěl mít nerva normálně. Bouty. Nevím, co nabídneš. Musím ti bohužel říct, že to nebrzdí, jako. Ok, Kelvin trolí. Ty vole, pomoc, SOS. SOS, pomoc! SOS! Budeš to fast, jo. SOS, pomoc! Pomoc! SOS, pánové! Dobře, Mori, ale. Dobře, Kelvine, ty vole, Kelvine, ty jsi spadl. Tak tady jsem píči možná. Zase jsem vás zachránil, nemi zle, kámo. Easy, zasloužím si, bejt. Ne, Fasio, prosím, Fasio, ne, ser na to. Ne, Botman! Tady, kurva. Co se tady kurva děje?
tak... Pojďme ne, jako kudy mám asi projet, kudy? No, kudy do piči? Kudy pojď, pojď. Jdi do prdele. Kudy, kudy do piči? Kudy pojď, no. Roztání nohy, volíš si prsty. Jak je tam staklej. To je hodně široký teda. Ano, vole, Botmane. Uklidni se, vole. Vrátíš se tam? Jo, takhle. Dobrý, dobrý. Nice, ne, já jsem pěkný. Spadnul. Já jsem spadnul, Botman už to nestíhá. Ser na to, Fasio, Fasio, Fasio. Já pojedu. Ne! Ale... A můžeme hrát. Já, ale on tam na mě prostě čekaj, vole. Dva, kurva! Kurva! Můžeme hrát. Kámo, já si nezahrám, ale čumřa. Vy jste na to, Cuky, a tak zlý. Kámo, normálně já jsem si fakt za celou dobu nezahrál. Normálně vždycky to je hashtag šikanujem Davila, a teď to je hashtag šikanujem Cukyho. Teď se schovám, dobrý, čau. Ahoj, Mori. Teď je to boostná, budeš prdeli. Ne, on je tam připravený Mori ještě, Honza, víš? Není, není. Ahle, hele. Paravel, OK. No nic, já to dokončím. Už to taky dokončit. Už ho nechce toho krále. To jakoby... To jakoby si myslím, King, myslím si, že jsem dostal hrozně přes píču, kluci. Ne, prostě seš King, vole, návrat krále. Návrat já tady takhle budu stát a budu čekat prostě, až mi to odpočítá 21 sekund, vole. Nedostaneš se do cíle, Botmane, nedostaneš. Nedostaneš. To máte za to, vy čuráčci, vole. Dej jim taky DNFko. No to si kůř, vole. Žádný cíle tady nebudou, vole. Žádný cíle nedáte. Dobrý, vole, aspoň že mají taky DNFko. No nic, dámy a pánové, já samozřejmě děkuji za zhlédnutí. Lajkujte, sdílejte, odebírejte, kluky, máte v titlu důležité informace v popisku. To je tak, jako můj merch, ale mějte se krásně. Čus.